Letadla jsou fascinující vynález, a ať už kvůli své rychlosti, sofistikovanému autopilotovi nebo třeba velikosti, které můžou dosahovat a stále být schopny odlepit se od země. Dneska se tedy právě na tohle podíváme. Vítejte u 10 největších letadel na světě. Číslo 10. Antonov AN-225 Mria. Antonov AN-225 je opravdu fantastické letadlo. Poháněn čestí dvouproudovými motory a s rozpětím křídel 88 metrů je to největší letadlo, které bylo kdy postaveno. Tohle monstrum bylo původně navrženo pro přepravu sovětského raketoplánu Buran a poté, co tak úspěšně roku 89 provedl, se stal klasickým nákladním letadlem. I se svou hmotností 175 tun dokáže letadlo vzletnout s nákladem těžkým až neuvěřitelných 425 tun. Mria, což ukrajinsky znamená sen, je i přes velkolepost letadla docela nevýstižné jméno. Pokaždé, když totiž chce letadlo vzlétnout nebo přistát, je to pro posádku spíše noční mura než cokoliv jiného. Kvůli obrovské délce jak křídel, tak trupu letadla je velmi těžké s ním popojíždět a naložit vnitřek nákladem taky není úplná hračka. Naplnit tak obrovský prostor jako tento, do kterého se vleze až 50 aut, přece jen trvá nějakou tu hodinu. Po desítkách let služby byl bohužel v únoru 2022 Antonov AN-225 zničen ruskou armádou po propuknutí invaze na Ukrajinu. Za celých 34 let od výroby existoval jen jeden Antonov AN-225 na celém světě a s cenovkou přes 5,5 miliardy korun je to pro Antonov Airlines velmi velká ztráta. Ještě než půjdeme dál, tak bych byl moc rád, kdybyste dali odběr a like, protože na tomhle kanále teprve začínám a budu rád za jakoukoliv podporu. Díky a můžeme jít dál. Číslo 9. Dornado X. Dornado X byl v době jeho dokončení roku 1929 největším a nejtěžším letadlem na světě, když ho většina lidí považovala jen za létající loď. S rozpětím křídel skoro 48 metrů a největší možnou váhou pro vzlet 61 tun byl Dornado na svou dobu opravdový div. V porovnání s dnešními letadly to nevypadá jako moc, ale tato technologie byla v 30. letech naprostý vrchol. Výroba letadel byla financována německým ministerstvem dopravy ve snaze zlepšit dopravu těžkého nákladu po celé zemi. Všechna tři letadla byla postavena ve Švýcarsku na pobřeží Bodamského jezera, a to mezi lety 1928 a 1931. Dornej byl poháněn 12 motory, které seděly na křídlu nad kokpitem, díky nimž bylo letadlo schopno letět až 211 km v hodině. Číslo 8. Stratolaunch. Stratolaunch Systems, letecká společnost vedena spoluzakladatelem Microsoftu Paulem Allenem, postavila nejdelší letadlo na světě, co se rozpětí křídel týče. Letadlo bylo tak velké, že vyžadovalo dva kokpity se dvěma piloty v každém z nich. Kokpity byly rozděleny velkým křídlem, které preventovalo náklon příliš nahoru. Stratolaunch byl na pomezí rozpadu a smrt Paula Allena v roce 2018 tomu ještě pomohla. Toto vyústilo v prodání Stratolaunche neznámému kupci hned ten samý rok. Mezi ostatními měl zájem o společnost i podnikatel Richard Branson, který však nabídl pouze 1 dolar, což je podle něho přesně tolik, jakou má celá firma hodnotu. S rozpětím křídel přes 117 metrů toto letadlo bylo vyrobeno pro vypuštění nadzvukových raket a střel a ne na transport lidí. Tohle monstrum nejspíš nikdy neuvidíte naživo, jelikož bylo pro něho postaveno speciální letiště, na kterém je většinu času co není ve vzduchu. Jeho dva trupy měří přes 72 metrů a vysoký je bezmála 16 metrů, což je důvod, proč musel být na jeho stvoření vybudován i speciální hangár s rozměry přes 8000 čtverečných metrů. Jeho úplně první úspěšný let byl uskutečněn teprve v roce 2020 a dívalo se na něho 10 000 fanoušků. Číslo 7. Lockheed C5 Galaxy. C5 je vůbec největší letadlo armády USA, které slouží jako transport všelijakého vybavení. Letadlo je tak velké, že se do něho vleze až 6 obrněných vozidel či stíhaček a pro porovnání by se do něho vlezlo i několik basketbalových hřiští. První C5 byla postavena už v 70. letech a v průběhu následujících let si prošly C5 dosti špatnými chvílemi. V roce 2001 bylo skoro 75% všech C5 na zemi kvůli údržbě a nebylo tomu až do roku 2009, co se všechny vrátily zpět na oblohu. Nedávno museli také úplně všechny C5 podstoupit modernizací, což je zvláště u tohoto letadla velmi složitý proces. Každé C5 jsou nejprve odstraněny zastaralé motory a odebráno veškeré palivo. Poté jsou z letadla po dobu skoro 18 měsíců vytaženy kabely o délce přibližně 4,5 km a vyměněny za nové moderní systémy. Jelikož tento proces modernizace začal jen před pár lety, tak je zde stále spousta zastaralých C5, které jsou nyní do jejich vlastní modernizace skoro nepoužitelné. Číslo 6. Caspian Sea Monster.
Caspian Sea Monster neboli Monstrum Kaspického moře bylo experimentální letadlo postaveno Sovětským svazem. První funkční prototyp letadla byl postaven v roce 1966 a až do roku 1980 na něm byly provozovány různé experimenty. Tohoto roku letadlo hovorovalo v Kaspickém moři a další již nebylo nikdy postaveno. Mezi lety 1966 a 1988 to bylo největší a nejtěžší letadlo světa. Zajímavé je, že nebýt jeho osudové havárie, bychom se nejspíše ani nikdy nedozvěděli, že vůbec takové letadlo existovalo. Kdo ví, možná existuje více takových letadel, které jsme nikdy neobjevili. Číslo 5. Airbus Beluga XL. Beluga je nejspíš to nejzajímavější letadlo, ve kterém se nikdy nesvezete. Slouží pro přepravu částí ostatních Airbus letadel po celé Evropě. Tohle monstrum může převést části až tak velké, jako je trup letadla Airbusu A320. Před Belugou museli všechny tyhle části vozit velká nákladní auta, což bylo mnohem nákladnější i dražší. Beluga sice ještě tyto metody transportace kompletně nevyřadila, ale to je cílem v budoucnosti. Zajímavé je i jméno, které letadlu Airbus vybral, jelikož se letadlo opravdu Beluze dosti podobá. Číslo 4. Boeing 777X. Společnost Boeing měla těžký rok 2019 kvůli dvěma nehodám jejich letadel, které vzaly život stovkám lidí a zapříčinili dočasný zákaz letů 737 Max. Jak si asi můžete představit, tak bylo tohle pro Boeing finančně velmi špatné období a ještě důležitěji se společnosti velmi zhoršila reputace. Na začátku roku 2020 udělal Boeing slib jak sobě, tak svým zákazníkům, že udělají letadlo, které svět ještě nevidělo. 777X je výsledek tohoto slibu a rozhodně se dá říct, že svoje slovo dodrželi. 777X je celá rodina nových letadel, která má mezi sebou zatím dva modely. Jeden z nich, 777-9, právě překonal rekord za největší komerční letadlo na světě, který vzal Airbusu A380, o kterém se ještě v tomhle videu zmíním. Menší z těchto dvou 777-8 kompenzuje svou o něco menší velikost rychlostí, kterou může dosáhnout. Toto letadlo s 384 sedadly dokáže překonat obrovské vzdálenosti v rekordním čase. Číslo 3. Airbus A380. Dříve zmiňovaná 777X má sice o pár metrů delší trup než A380, ale ve všech ostatních ohledech si bere korunu zpět Airbus. Se skoro 600 sedadly má zhruba o 150 až 200 sedadel více a skoro jako jediné komerční letadlo má dokonce dvě patra. Jeho výška 24 metrů a rozpětí křídel 80 metrů jsou také značně větší než jakékoliv jiné komerční letadlo. Od hodně ostatních letadel se liší také tím, že má místo klasických dvou motorů rovnou 4, které dovolují tomuto monstru odlepit se vůbec od země. Do tohoto nebylo od jeho vzniku v roce 2005 vyrobeno 251 kusů, každý za neuvěřitelných 9 miliard korun. Číslo 2. NASA Zero G. NASA Zero G slouží k výuce astronautů ohledně nulové gravitace před jejich cestou do vesmíru. Možná se ptáte, jak toho dosáhne. Ze stabilizované výšky 6 km najednou začne letadlo drasticky stoupat a po nějaké chvíli pilotě nakloní letadlo do padavé polohy. V tuto chvíli se ocitnou astronauti v prázdném trupu letadla v nulové gravitaci, ve které letadlo vydrží zhruba 30 sekund. Po tomto se letadlo vrátí zpět do stabilizované polohy a celý proces se může opakovat. Číslo 1. Boeing B-52 Stratofortress. B-52 je nejspíše to úplně nejnebezpečnější, nejuniverzálnější a nejzajímavější letadlo, které bylo kdy vytvořeno. Tohle monstrum slouží jak transportu nákladu, tak pro případný útok, pro který je v armádě USA často využíván. Rozhodně se nejedná o malé letadlo a je navrženo i pro non-stop let na obloze díky schopnosti doplňování paliva za letu. Rozpětí křídel B-52 je 56 metrů a vzlétnout dokáže z váhu až celých 200 tun. První prototyp letadla se objevil již v roce 1952 a je předpokládáno, že zůstane v provozu ještě dlouhá léta. Které z letadel na tomto listu vás zaujalo nejvíc? Napište mi to dolů do komentářů. A když už jste u toho, tak zanechejte i like a odběr, pokud ještě nemáte. Díky.